V současné době tady probíhá obnova chodníku, je to před evangelickým kostelem od architekta Lisky, ten byl dokončen v roku 1912. Při přípravě obnovy se zjistilo, že pod litým asfaltem je zachovaná dlažba z roku 1938. Ta dlažba je velmi pozoruhodná, protože z archivních pramenů víme, že obdobný vzor byl realizován před muzeem. Podle stavebních předpisů měl vlastník nemovitosti povinnost vždy postavit dlažbu chodníku nebo chodník okolo své nemovitosti a teprve pokud ten chodník rok byl bez vady a bez problému, tak ho město převzalo do své správy. Církev, která stavěla ten kostel už v roce 1905 při zakoupení pozemku i v roce 1910, kdy obdržela stavební povolení, měla za povinnost zde vybudovat dlážděný chodník. Kostel byl dokončen v roce 1912, ten dlážděný chodník nebyl vyhotoven. Církev měla poměrně dost velké finanční náklady se stavbou kostela, takže požádali o dodatečnou lhůtu a ani v té dodatečné lhůtě chodník postaven nebyl. Nakonec až v roce 1925 byly osazeny obrubníky kolem toho chodníku a po několika urgencích byl ten chodník postaven až v roce 1938 a v roce 1939 převzat do majetku města. V čem spočívá ten palmetkový vzor? Palmetkový vzor, když se na něj podíváte, tak nám vlastně tady nám takhle jako začíná a takovým způsobem se kroutí, jako rozebírá na obě dvě strany. Takový vzor najdeme často v secesní ornamentice a oproti běžným kroužkům nám vlastně tady jakoby prochází jakoby ta lodyhaté stylizované rostliny, která se takhle rozevírá. Ta palmetka je vlastně stylizovaná rostlina, která existuje v reálné přírodě. Spor spočíval s městem v tom, že město jak upravovalo tuto mýtskou křižovatku, tak ji rozšířilo a stavebník by měl stavět ten chodník daleko větší, než bylo jako obvyklé, takže se s městem dohadovali, že stavebník tedy postaví ten chodník v té obvyklé šíři a město doplatí ten zbytek. A právě inženýr Václav Reichl komunikoval s městem o tom, že chtějí použít tu dražší dlažbu, ale město mu odpovídalo, dražší dlažbu klidně použijte, ale my vám doplatíme rozdíl v té dlažbě, obyčejné, tedy levnější. To, že je to palmetkový vzor, se dovídáme potom z další komunikace, která se netýká tohoto objektu, kdy inženýr Václav Reichl píše městské radě, že by u jednoho objektu v Nezvalově ulici, to je tady nedaleko, nedělal asfaltový chodník, ale že by udělal stejný vzor, to znamená palmetku, jako byla zrealizovaná právě tady před tím kostelem. To hovoříme o roce 1938. Je velmi zajímavé, že v té době už se realizovaly tedy asfaltové chodníky a ještě zajímavější je, že byl vlastně proti ním odpor. Nám se tady zachoval vzorek. Stavební firma bude mít poměrně složitou úlohu ten unikátní chodník zase v té celé ploše znova vyskládat.